Ahoj, vítejte u dnešního videa. Já jsem vám v sobotu, to bylo myslím, dávala na stories jednu fotku líčení z Buržoa. Protože, teda vy to nevíte, že to je z Buržoa, ale já jsem se celá nalíčila se značkou Buržoa, protože s tou jsem se nalíčila docela dlouho, tak jsem na to měla chuť. A vám se to líčení hodně líbilo. A právě jste mi psali, jestli bych něco podobného nemohla udělat na video. Takže jsem si říkala, že to bude takový možná jako rychlejší video a že bychom si mohli něco takového tady spolu vytvořit. Pohodlně se usaďte, dejte si kafíčko, jdem na to. První věc, kterou já použiju, tak je tady Buržoa Healthy Mix, což je make-up, který už je na trhu poměrně dlouho a musím říct, že já ho mám velmi ráda. Obsahuje vitamíny C, E, B5 a měl by vydržet až 16 hodin. Ne, že 16 hodin by někdo ho měl mít na obličeji, já tyhle ty klejmy moc jako nechápu. Ale každopádně je to make-up, který opravdu vypadá na pleti hezky. Já jsem si vzala odstín 51,5 a budu ho míchat s odstínem 50, který jsem sehnala přes internet. Protože v drogérii bohužel mají odstíny, které jsou většinou strašně žlutý na mě v zimě a docela i tmavý. Takže tyhle ty světlejší můžete koupit online a já jsem to kupovala na Elninu, ale myslím si, že je mají i na Notinu. Zase všechny odkazy na všechny produkty, abyste viděli složení, ceny a tak dále, vám dám do infoboxu jako vždycky, pokud si nejste jistý odstínem, který jsem použila, nebo složením, nebo já nevím, plným názvem produktu, čímkoliv, tak vždycky klikněte do infoboxu. No a musím vám říct, dneska je totiž pondělí, jo. Já si myslím, nebo doufám, že stihnu tohle video právě ještě v pondělí i sestřihat. Ale, takže je to úplně jakoby čerstvý video. Většinou za jeden den se to video udělat nedá, ale myslím si, že když se takhle budu líčit s tou jednou značkou, že to nějak jako zkrátím a nebude to moc dlouhý, tak to snad jako bude stihnout. Každopádně můžu vám říct, že dneska je teda fakt úplně příšerný den. Nevím, jestli sledujete veřejný prostor, jestli sledujete politiku trošku. Já teda fakt nemám slov k tomu, co všechno se děje kolem těch prezidentských voleb. Jak reagují jednotliví kandidáti. Hele, já abych vám řekla pravdu, já jsem z toho tak už otrávená, že snad pro mě tam není nikdo volitelný. Prostě, ne, samozřejmě jako já volit půjdu, jo, to je jasný, ale teda, že bych byla z někoho úplně tak nadšená, mně to přijde, že to absolutně nemá úroveň. Takže, takhle vypadá tady make-up, vypadá moc hezky. Korektor, Healthy Mix, opět tady stejná řada. Toto je odstín 51, ale bohužel teda musím říct, že je žlutej. Je žlutej a tmavej teďko, takže já jsem sehnala v zahraničí na eBay odstíny 49 a 49,5. Takže jsem si je objednala, ale zase u nás drogéry prostě seženete jenom tento žlutý odstín a bohužel i na internetu byly jenom tyhle ty žlutý, 51 nejsvětlejší a to si zrovna myslím, že pro nás úplný bladula teďko v zimě je fakt tmavý. Já nevím, jestli to vidíte na té kameře, prostě venku je strašná tma a je problém to světlo vyvážit, takže já to zapracuju. Já jsem se pokusila lehce seřídit světla, ale jestli to bude lepší, to nevím. Jdeme na pudr, opět si beru Healthy Mix, tohle je odstín 01 Vanilla. Nevím, jestli mají i světlejší, jestli mají třeba mouku 2.0, která bude i tak bílá jako mouka, ale i tohle prostě je na mě lehce žlutější. Jinak mimochodem používám D56 teďko v tom Rose Gold designu. Tu řadu Healthy Mix já mám hodně ráda, ale nemůžu říct, že bych byla odvařená z tohohle pudru. Brow Reveal Micro Brow Pencil a tohle je odstín 003 Dark Brown. Já se to obočí nejdřív takhle vyčešu a jenom lehou lince dovyplním. Tyhle ty mikrotušky jsou úplně fantastický, protože s nimi i krásně dokreslíte chloupky a opravdu to obočí vypadá velmi tak jako naturálně. Jo, že jenom mu dodáte lehce takhle objem, jak vidíte. Ten rozdíl je minimální, ale je tam, kdy tohle je dovyplněný a tohle to je ještě bez. Gel na obočí Brow Fiber OE a opět 003 Brown. A teď já úplně jenom takhle
lehoulince to obočí zase vyčešu, dovyplním. Ono opravdu ta technika, kdy to jemně vykreslíte a potom takhle vyčešete, je úplně nejlepší pro přirozený efekt. Jdu na bronzer a beru si Always Fabulous Bronzer a tohle je ale 002 Dark. Proč 002? Protože 001 je strašně žlutá. 002 je sice tmavá, ale já to prostě takhle opráším o tu dlaň, udělám to jenom lehoulince. Ono možná totiž, pokud jste studený typ, tak je lepší vzít tmavší bronzer, který má červený podtón, než vzít světlej, který je ale úplně žlutý, jo. Já celkově z Bourjois jediný problém, který mám, je ten, že mají všechny ty odstíny hodně do žluta. A ono je to jasný, protože prostě je to kosmetika francouzská s tradicí už od roku 1863, kdy vlastně pro divadlo vytvořili takový voskový tyčinky barevný. No jenomže ty francouzsky obecně jsou prostě trošku tmavší a trošku jiný než my tady ve střední Evropě. Ty odstíny jsou trošičku off, nicméně dá se s tím pracovat samozřejmě. Akorát mi přijde jako divný a docela blbý, když v našich drogériích prostě nejsou ty světlý růžový porcelánový odstíny, ale začíná to třeba na 51 nebo 52. Tvářenka, já úplně zbožňuju tento odstín, je to 34 Rose d'Oro, Golden Rose, tady ta zapečená. Mimochodem tvářenky Bourjois se pečou v troubě úplně stejně jako třeba makronky, což je docela jako vtipný, ale skutečně jsou to prostě zapečený produkty z trouby. Takže já takhle lehce naťupu na líčka, celý takhle propojím. Zase jako bacha, na tyhle ty produkty musíte mít přírodní štětiny, které jsou lehce tuší a tuší štětec, což teda tenhle ten ne, že by byl tuhej. Ale třeba takovýmhle štětcem to hodně ukloužete a nenaberete. Přírodní štětina oproti taklonu tady na to je určitě lepší. Le Petit Strouber, takovýhle krásný rozjasňováč. Zase zapečený, nazlátlej, tento vypadá nádherně. Já se nechávám tu D54, protože D59 ta je právě taklonová a není to úplně ideální s ní nanášet. Mě tak blbne to světlo, že jestli jsem v některých částech žlutější a v některých modřejší, tak se na mě nezlobte, protože prostě ten foťák to nezvládá, protože je taková tma. A jdeme na oči. Já si vezmu tuhletu paletku, která se mi dneska krásně hodí. Je to varianta 02 Cheeky Look. Bourjois máte paletky takový jakoby trošku suší, nejsou tak nějak extrémně pigmentovaný. Je to opravdu spíš na takový jemný denní líčení, ale vlastně i o tom je francouzská elegance, že ty oči nejsou nějaký přemalovaný, není to nějaký výrazný make-up, jako třeba nosí Američanky. Takže proč ne? Vezmu si D82 a sahám tady do toho přechodového stínu. Samozřejmě nebude to nic extrémně barevného. To bohatě stačí, že na mě ta barva je vidět dobře a to jsem do toho jednou sáhla, jo? Ale prostě není to takovej ten typ paletek, jako je třeba Huda nebo Sephora pro paletka. A já vlastně s ní jedu jenom takhle po té kosti, po tom nadočnicovém oblouku. Ještě si vezmu trošku tý hnědý a takhle z vnějšího koutku nanesu na spodní linku. D83 tuškovej štětec, zase si lehce naberu, jdu na tu spodní linku a teď já to jakoby takhle vytahuju ven, jo? Tímto směrem chci udělat to oko takový protáhlý a lehce kočičí, takže vlastně propojuju tu spodní linku s tou linií té linky horní. D84 je štětec, který já zbožňuju na takovýhle typy líčení, na třeba metalické stíny a já prvně sáhnu ještě do tohohle světlého perleťového a nanesu ho na víčko. On odráží světlo jenom lehce a opravdu není nějak pigmentovaný, takže úplně s klidem ho na to celý víčko můžete dát. Jo, a teď vidíte, jak se vlastně zvětšil ten prostor toho pohyblivého víčka, když nanesu tu hnědou jenom sem. Ono toto oko opravdu jako i opticky zvětší ten světlej stín. Já ještě co udělám, tak vezmu trošku tohoto stínu, to je taková jako trošku více metalická barva
a lehce ji nanesu na prostředek toho víčka. Teď si ještě vezmu blenďák a zase to tady takhle propojím, aby ten přechod byl takový hezký a plynulej. Twistmatic Kajal, to je tedy kajalová tuška na oči a já s ní udělám linku na horním víčku, ale jenom takhle. Teď si vezmu D84, skosený štěteček na obočí, na linky a tímto štětcem já tu linku vytáhnu takhle ven a vlastně roztáhnu po tom víčku Volume Glamour řasenka. Tady v té řadě mají tři řasenky, takovou zářivě růžovou, tuhle světle růžovou a potom červenou. Celkově řasenky od Bourjois já mám ráda. Tahle ta má gumový kartáček, takovej větší a dělají opravdu objem. Takže já nanesu dvě vrstvy této řasenky. Takhle to vypadá tedy s řasenkou. Ta řasenka hodně slepuje, ale dělá fakt velký objem. Všechny tyhle ty řasenky z této řady. Já jdu na rty. A co jsem měla na té fotce, tak je tahle ta rtěnka. Je to teda 09 Rouge Velvet The Lipstick a odstín je Fuchsia. Je to takováhle překrásná barva, tyhle ty rtěnky já mám hodně ráda. Vydržej, jsou matný, jsou hodně pigmentovaný, jsou prostě úplně skvělý. Dokonce na Notinu a na Elninu je mají ve velký slavě, takže zase vám hodím odkazy, abyste se mohli podívat. No, ale myslím si, že tahle ta rtěnka se mi dneska nehodí tolik, protože jsem měla trošku jinou barvu roláčku, jelikož ho mám vypraný, tak jsem se ho nemohla vzít. Takže jsem si říkala, že použiju tuhle, to je Rouge Velvet Lipstick a je to rtěnka tekutá a taky je mám hodně ráda. Tohle to je odstín 06 Pink Pong a je to tedy matná tekutá rtěnka, která ale nezasychá do žádný krusty ani nějak nevysušuje. Jsou nádherně, podívejte se, pigmentovaný a jsou krásný. Já si vezmu ještě teda tuhletu 09 a lehce to takhle otisknu do kapesníčku a ještě tou 09 ty rty takhle přejedu. Tohle je takový opravdu rychlý, elegantní líčení, který si myslím, že vypadá teďko na zimu opravdu moc hezky a já ho velmi ráda nosím. Víte co, já ještě přemýšlím, že bych nalepila úplně takovýhle přirozený řasy, jenom tyhle ty 420, tak já si je asi dám a jsem hnedka zpátky. Tak já jsem nalepila řasy, takhle to vypadá, je to vlastně to samý, ty řasy jsou skoro stejně dlouhý, ale jsou takový hustší a prostě je to takový kompaktnější to líčení. Jak se vám líbí líčení? Já doufám, že jo, protože já naprosto zbožňuju tento odstín rtěnky. Myslím si možná, že mi sluší i víc než červená, i když červenou teda taky miluju. Podle mě takový mladiství, ale zároveň elegantní, takže bych řekla, že podle toho, jakou vyberete rtěnku, bude slušet všem. Samozřejmě můžete dát nějakou více neutrální, nebo třeba tu červenou, nebo ještě zářivější růžovou, fialovou, jak chcete. Co bych obecně řekla k Bourjois? Je to kosmetika, kterou já mám fakt hodně ráda. Miluju řadu Healthy Mix, Always Fabulous, i to BBčko, opravdu mají skvělý make-upy, skvělou pleťovku. Co se týká třeba bronzerů, tak tam já vidím to, že opravdu jsou hodně dožlutá a že jsou tmavší na takový ten středoevropský typický typ pleti, ale zase to samozřejmě záleží na tom, jaký odstín pleti zrovna máte vy. Miluju tvářenky, ty jsou opravdu hezký, takový velmi přirozený tím, jak jsou zapečený a hůř se nabírají v podstatě, což by mohlo být braný jako mínus. Tak ale díky tomu to zase nepřeženete a opravdu vypadají na tvářích krásně, ale musíte mít na to dobrý štětec, jo? Jinak se to ukloužete a nenaberete ji vůbec. To stejný rozjasňovač, ten je nádherný. Paletky jsou takové jako průměr na takový běžný líčení, na hození oka, ale nečekejte nic velkého. No ale co mají skvělý, tak jsou rozhodně linky, řasenky a rtěnky. Tyhle ty rtěnky ze všech těch řád, i taková ta matná, co teďko mají, tak jsou báječní, jsou krásně pigmentovaný, dobře držej, výborně se s nima pracuje, myslím si, že jsou opravdu super. Já doufám, že se vám to líbilo, já jsem se tady s váma aspoň trošku odreagovala. Budu moc ráda za vaše komentáře, když mi napíšete, jestli kosmetiku Bourjois používáte. Prosím vás, samozřejmě není to sponzorovaný to video, jo, to bych chtěla říct. Dejte mi vědět, jestli Bourjois máte rádi, jestli něco používáte, který produkt případně to je, nebo jestli máte oblíbený odstín nějaký tady tý Rouge Velvet. Děkuju moc za zhlédnutí, za všechny lajky, odběry, zvonečky a jako vždycky se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Ahoj!